prachovské skály začali lezecky objevovat studenti z Jíčína, kteří založili v roce 1907 lezecký kroužek Prachov. Jako první vylezli mnicha. Po první světové válce začali prachovky objevovat i saští Němci. První skupinkou byl asi Otto Rilke s kámošema Rudolfem Eichlerem a Otto Rottweilerem. V roce 1921 podle dat prvou výstupů sem podnikly 2 výpady. Bylo to v březnu a v květnu. Teď si jdeme vylízt cesty Otty Rilka v Prachově, ale ještě předtím se pojedeme podívat za žijícím potomkem Otty Rilka, kterýho se nám podařilo najít. Ottův prapravnuk Helmut Rilke umí hezky kreslit a umí nakreslit i Ottu. Našli jsme ještě jednu zajímavou osobu spojenou s Otto Rilkem a za ní se jedeme podívat teď. Also meine Urgroßmutter hat Otto Rilke in Tatra kennengelernt, wo er eigentlich geklettert hat. Es war in den 20er Jahren und ab dieser Zeit war seine Liebhaberin. Bis er in 1935, meine ich, die Charlotte geheiratet hat. Das ist meine Urgroßmutter. Meine Urgroßmutter und auch der Otto waren zusammen die Mitglieder von der Sozialdemokratischen Partei, aber danach hat Otto auch meine Urgroßmutter in die kommunistische Partei eingetreten. Tak a konečně teďka můžeme jet do Prachova zalízt si cesty Otty Rilkeho. První věž, kterou si od Otto Rilkeho vylezeme, je Hradecká věž. Vylezl ji v roce 1921 a dřív se jí říkalo Prachorscheibe. Stará cesta na Hradeckou věž je lehká čtyřka, nástup přes takový převísek, dá se tam dát i uzlíček, dál tam jsou hodinky, které určitě Otto Rilke využil a nad hodinkama kruh a od kruhu zprava na hranu a snadno na vrchol. Jdem na to? Cesta je to docela lehká, jenom by tady nemusel být tolik voz. Od kruhu si člověk není úplně jistý, jestli má jít vpravo nebo vlevo. Nakonec jsme šli vpravo. Tam. Čau. Čau. Rozhledy jsou tady famózní. Na celý centrální Prachov. Další cesty, které tady Otto Rilke má, jsou na Kočičí jehlu, kterou vidíme za mnou, a tam se vydáme teď. Kočičí jehla, to je podle mě Ottův asi nejvýznamnější zápis do prachovského lezení. Je to nádherná hubená věžička hnedka u Čapky a jehly. Nastupuje se po balvanech, šikmo doprava podél spárky k prvnímu kruhu, to je chodák.
A klíč je v podstatě mezi prvním a druhým kruhem. Oni jsou kousek od sebe, ale je tam takovej zdvih za oblejší chyty a jeden vstup tam je urvaný. U prvního kruhu je odlomený kus, tím pádem se cesta stává trošku těžší. Po cvaknutí druhého kruhu jsou to krásný rajbáskový kroky až nahoru. Hned vedle Kočičí jehly je Krákorka, na kterou má Otto Rilke hned 2 cesty. Severozápadní cesta je Sokolík a klíčem je delší elegantní krok a výšvih nahoru. Druhá cesta na Krákorku od Otty Rilkeho je severní spára. Začíná se takovým koutkem chytovatým, tam to je úplně v pohodě. Asi v polovině cesty je převísek a tam začíná vlastně klíčové místo. Tam je dobrý u toho převísku si založit něco tutového. Já jsem tam dal 3 ufouny od obročníků. A díky nim jsem si docela věřil, takže jsem se nenominoval hnedka do té širočiny, ale trošku jsem to vochcal vedle stěnou, čím jsem si ušetřil pár decimetrů širočiny. A potom jsem teda do té širočiny nastoupil a čekali mě asi 2,5 metru takový hlomození až na vrchol a je to podle mě hodnotná cesta. Na začátku koutku se člověk těší na tu cestu a pak ho to v zápětí rychle přejde. Nejtěžší je to nad tím žádným kruhem, který tam není. Když se musíš nanominovat do té širočiny a je to tam hnusný. Sedřeš si ruce, nohy, záda a plazmo vpřed se snažíš dobít vrchol. Další 2 krásné cesty od Rilkeho jsou na věž Komenský, která je hromové rokly. Stará cesta na Komenskýho je taková pěkná hvězdičková trojka, podél takový trhlinky, v takovým tom
klíčovým kroku. Nahoře se dá dát uzlík, já jsem tam dával UFO, který teda Rilke neměl, ale mě pomohlo, je tutový. Tak tohleto od toho Rilke neměl, protože obročníci to ještě nezačali vyrábět v té době. Ale on byl daleko lepší smyčkař. A nejen to. Dobrý. Ale hlavní odkaz od Rilkeho na Komenským je přesně osově souměrně z druhé strany. Jižní spára za 5, nejdřív taková stěnka a potom 2 takový spárařský úseky rozdělený policií. Dá se krásně vysmyčkovat a já jsem ji teda i samozřejmě odufounil. Takový ten klíčový spárařský krok je těsně pod vrcholem, ale dá se krásně zajistit. Ty vole. Nechce se mu. Vůbec. Jsem si to trošku myslel. Ten byl hodně tutovej. Jak vypáči? Paráda. Super. Teď nevím jako správný metodik, do kterého voka to vlastně mám dát. Žízeně. Teďka nás čeká Richelieu. Richelieu je krásná věžička vedle mnicha v centrálu Prachova. Nástup je přes Sokolíka do komínku, kde se člověk cítí hned líp. Potom se tam dá krásný uzlík, který vypadá docela tutově. Nad uzlíkem je to takový plácání ve stěně a přešlap ke kruhu.
kruhem se objeví erárka, kterou člověk vůbec nečeká. A pak už se jenom přehoupneš nahoru a je to tam. Zjistili jsme, že další lidi mají nahoře výhodu. Kratší potřebují kolínko. Čoče, já na druhým lezu jako větší trotl než na prvním. A to myslím úplně vážně. Bude tím, že nemáš důvěru v ostatní. Je to možný. Super. Paráda. Richelieu je poslední věž od Rilkeho přímo v Prachově, ale on šel zřejmě na vlak někam do Turnova a cestou se stavil v Hrdoňovicích, protože tady viděl krásný hřebínek a jemu se zalíbila krásná útlá věž přímo nad vesnicí. Jedná se o strážce vesnice. Na tuhletu pěknou věž si Otto s kámošema vylez normálku, takže první vylezená cesta na tuhle věž. Začíná se do převisů po takových docela dobrých chytech, ale člověk nikdy neví, co se tam urve. Doprava za hranu na Policii a tam pak nějakou takovou spárkou na další poličku, už osolenou jako prase a dál ke Smrčku nebo k Borovičce na vrchol. Na Policii prvolezce čekalo překvapení. Pojď se tam docela zesral a byla jsem povolána do funkce i já. Nakonec se nám to podařilo postavit a dobili jsme vrchol až k Borovičce. Z vrcholu jsou krásné výhledy jak na samotné Hrdoňovice, tak na Trosky. Tady v Hrdoňovicích naše putování s Ottou Rilkem končí.